Enrique Stanko Vráz patří asi k té skupině známých českých cestovatelů druhé poloviny 19. století, jako byl Emil Holub, Josef Kořenský nebo třeba A.V. Frič. Osobnost Enrica Stanko Vráze je vlastně zajímavá také tím, že my do dneška nevíme, jak se opravdu jmenoval, kde se narodil, kdy se narodil, protože on si vytvořil o svém původu takovou legendu, kterou všude uváděl. Je pravda, že ji i trošku měnil v průběhu let. Jako cestovatel se Vráz vlastně projevil po roce 1880, kdy cestoval po severní Africe, a potom jeho velmi významný pobyt je na západním pobřeží Afriky, v dnešní Ghaně, tenkrát se říkalo Zlaté pobřeží, kde vlastně začal fotografovat. Tyto snímky jsou v našich sbírkách nejstarší mimoevropské fotografie českého autora. A jsou právě zajímavé tím, že zachycují život i běžných etnik v této oblasti. Vráz měl neklidnou krev a toužil neustále objevovat něco nového v oblasti, kam ještě nikdo před ním nevstoupil. Takže hned jeho další cesta byla do Jižní Ameriky. Výsledkem této cesty byly opravdu úžasné sběry jak etnografických materiálů, tak přírodních materiálů, také veliké fotografické úspěchy měl, ale bohužel jedna z lodí, které si na tu cestu pořídil, se potopila a vlastně celá polovina jeho sběrů přišla vniveč. Jeho další cestou potom byla cesta z Japonska na Borneo a na Novou Guineu. Tato jeho výprava také byla velmi úspěšná, i když opět bohužel dostal se do sporu mezi místními kmeny. Snažili se Vráze okrást o zbraně a potraviny, které si na tu výpravu vzal sebou, takže musel potom vlastně prchat. Hodně těch věcí musel zanechat na místě a jako další jeho cesta se dá počítat cesta roku 1898 do Mexika. Tato cesta byla zajímavá tím, že to vlastně byla jeho svatební cesta. Navštívili památky na Yucatánu a vyšplhali spolu také nahoru Popocatépetl. A v roce 1900 navštívil v Arizoně a v Novém Mexiku velmi zajímavé etnikum indiánů Hopi. Vždycky mezi těmi výpravami podnikal velká přednášková turné, protože sám nebyl nějak na tom finančně dobře, musel si vždycky vydělat. Úplně poslední cestou Vrázovou byla cesta po velkých a hlavních městech Jižní Ameriky, takže my zase dnes máme dokumentaci, jak tato jihoamerická města vypadala na počátku 20. století. Do svobodného Československa se Vráz vrátil definitivně roku 1921. Usadili se v Praze. Vráz ovšem zde neměl žádné zaměstnání. Dá se říct, že až do konce jeho života na tom nebyla jeho rodina nějak finančně dobře.